Kurva, jak se představuješ, vole? Ufoni z Marsu. Ne. Ty mi... Ufoni. Dej mi. Ufoni. Čeku, já letím. Jsem si slomila nohu. Nevadí, zvedněte mě, Já tě zvednu. Máš chuť se mnou, zůstaň se mnou. Jo, to Kde bylo. jsi to vzal? Kde jsi to vzal, chlapče? Šel jsem spát. Ty jsi Rovnou z na Kury, zem. viď? Ty jsi z Kury. Dominiko, kde jsi? Dominiko. Hele, prosím tě. Dominiko, kde jsi? Tady jsem, Kde tady. Já tě nevidím. Kde je? To byl omyl. Tady je, tamhle běží, tamhle. Ne. Rabo! Konec světa.